Naopak byl napnutý jako struna, sledoval každý váš pohyb a především se těšil na svého potomka. A co teprve, když přišel den D, jak bude vypadat, jak se bude chovat? No přece přesně tak, jak jsme si to představovali. Dítě potřebuje lásku rodičů, důrazlivý rodičů. Potřebuje matku, stejně tak otce, potřebuje vidět partnerskou lásku rodičů. Milé miminka, narodili jste se jako občané města Třince, buďte hrdí na tuto skutečnost. Nedávno navštívil naše město pan prezident Václav Klaus. Na tomto setkání zaznělo mnoho krásného o našem městě. A čím se můžeme chlubit? Neskutečně krásnou a především blízkou přírodou, která je opravdu na dosah rukou. Můžeme se také chlubit ekonomickou silou firem, které sídlí na území města. Ale co je především obdivuhodné, jsou hrdí občané našeho města a já jsem rád, že vás mohu přivítat mezi námi, občany hrdého města Třince. A nyní žádám vás, vážení rodiče, abyste jednotlivě přistupovali k zápisu do pamětní knihy města Třince. Poprosím rodiče Adama Podermanského. Vojtěch